Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože je neděle, tak jsme opět na kdetosakra.cz a dáme si jeden kraj České republiky. No, minule jsme měli kraj Zlínský, to znamená, že tady pod ním už žádný jiný není, ale historicky, ještě před aktualizací systému, byl pod Zlínským krajem hlavní město Praha. No a jelikož série z, řekněme, krajských kol tady na Kde to sakra začala ještě před tou aktualizací, tak stále platí, že ta jedna série, která pomaličku dobíhá, tak je zakončena právě hlavním městem Praha, které se nově přestěhovalo na začátek toho výpisu. To znamená, i když je teď první v pořadí, tak pro nás je to zakončení té jedné série. Myslím si, že už je to osmé kolečko všech krajů, které probíháme, a nebojte se, příští týden začne zase nová série. Co se týče té dnešní hry, tak v Praze je jedna specialita, a sice, že nehrajeme pět kol, nebo respektive, ano, pět her, nebo ono jsou to kola v jedné hře, tak nebudu hrát pět kol v jedné hře, ale zahraju si dvě hry, to znamená 10 kol. Tak. Trošku jsem se do toho zamotal, ale snad jsem se z toho zase vymotal. Tak to je zajímavý. Michle Praha 10. Což jako takhle. Praha má obrovskou výhodu, že má tyhle ty názvy, kde jsou uvedené čtvrtě. Trošku problém je, že já úplně přesně neznám Prahu. Abych byl konkrétnější, znám ji jenom tak základně. Jako kdybyste na mě teďka vybafli, kde je Michle, tak vám řeknu, že nevím. Ale můžu se zkusit podívat. Jestli ji třeba neuvidím někde. Typoval bych to spíš na nějaký okraj. Když se řekne Michle, tak mě se ani nevybaví, která část Prahy by to mohla být. To znamená, já fakt projíždím úplně všechny části. Možná to už tady někde bylo, já jsem to jenom neviděl. Nevidím. Což je škoda. Tak jedem dál. Třeba se dostanu někam, kde to budu aspoň trošku znát. Tam je slepá. Dobře, tak tam nepojedeme. Stanice technické kontroly Bohdalec. Čerpací stanice MOL, to se může hodit. K orientaci, moment. Možná tuším, kde by tohle mohlo být, tahle křižovatka. Nevede náhodou ke stadionu Slávie, kdybych jel tady tudy, nejsme někde tady. To se sjede tady tudy, jede se rovně a nejsme teď tady někde. Bohdalec, dobrý. To znamená, že mám pocit, že jsme tady teď. Ale pro jistotu je to EMV a tohle je Molka. Molka je tímhle směrem. Jsem se teď trošku... Ulice Bohdalecká.
To je ona. Otázka, jestli tohle je záběhlická. Což tady bohužel... Když moment, co je tady? Bohdalecká, no. To už jsme tak nějak jako tušili. Nad Vršovskou horou. Dobře, takže nejsme tady. Dobrý vědět. Každopádně Bohdalecká nad Vršovskou horou. My jsme tady. Tady je ta holka. Já jsem si říkal, že by měla být někde tady, ale neviděl jsem ji tam. Dobrý, takže jsme tady. Jo, ale ten směr jsem měl správný. Dojeli bychom ke stadionu Slávie. Tak. Praha 10. Okres Praha, hlavní město Praha, pochopitelně. Tak tohle mi zabralo trošku víc času, než bych byl ochotný pro příště. Tak snad to teď bude rychlejší. Zatím teda absolutně netuším, kde jsme, ani jak se dostat ven, ale už se zdá, že jsme asi někde, městská část Praha 1. Jsme někde v centru. Řekl bych asi dost v centru. Ulice Letenská. Aha, Lužického semináře. Já si tuším, kde jsme. To je u Malostranský, ne? Zastávky. To znamená, tady je Malostranský náměstí, Letenská, my bychom měli být tady. Jo, u Lužického semináře. Výborně, Praha 1, okres Praha, pochopitelně. Zatím žádná nápověda. Tady by ale už něco být mohlo. Budou tady koleje. To je dobrá nápověda. Ulice Mladoboleslavská. Hornopočernická, Žacléřská. Horní Počernice, Satalice. Dobře, ale my jsme teda... Městská část Gbely. Gbely jsou, myslím, tady na severu. Tady, výborně. Ulice Mladoboleslavská, Žacléřská a Hornopočernická. To znamená, že my budeme tady. No. Dobrý, Praha 19. Vzhůru do čtvrtého kola. Asi tudy, no. Byť je to teda přes jednu směrku, ale... to je blbý. To ne, zpátky. Pojedeme tady tudy, i když se mi to až tolik nelíbilo. Jasně, tam je slepá. Dobrý. Stodůlky. Pravděpodobně. To by mohl být Pražský okruh. Dá se na něj napojit? Nedá, tady je slepá.
No tak. Nějak se mu nechce načítat teď. Tudy si myslím, že se dostaneme na ten okruh. Ale tady by mohla být nějaká nápověda. Aspoň jméno ulice, ale nevidím ji tady. Což je škoda. Aspoň ty cedule. Tak. Centrum Smíchov Řepory je Řepy. Dobře, takže máme aspoň oblast, řekněme, západní části Prahy. Tak, dobrý. Teď je otázka, jestli já si totiž tipnu, kde bych asi tak mohl být. Mám pocit, jestli my teď nejedeme tady po Karlovarském. Případně tohle ještě Rozvadovská spojka. To je možná ještě rozumnější. Stodůlky, jasně, ty tam byly. Takže já to možná udělám takhle. Je tam Praha 13. No a my jdeme do posledního kola první hry. Centrum předškolní výchovy Bolevecká. Pod Vartou Horní Měcholupy. Tady mají radnici a velkou křižovatku. Dolní Měcholupy a tohle. Není to hostivář? Vypadá to jako hostivář. Dobře, takže jsme někde mezi Horními a Dolními Měcholupy, ulice Hornoměcholupská. A směrovka byla na hostivář. Jsou Dolní Měcholupy, Horní Měcholupy. Kruháč. Ulice Hornoměcholupská. Ta to obíhá tady. Ale já si myslím, že my budeme tady. Že tamhle je parkoviště, poměrně velké. Já si myslím, že budeme tady. Je to tam Praha 15. Okres Praha. Tak i když to trvalo 14 minut, tak, což je teda výrazně déle, než kolik mi většinou zabere Praha, ale dáme si to ještě jednou. Krajská města České republiky. Ne, už vím, co jsem chtěl. Protože jsem si říkal, že mi to tam nenabízí hlavní město Praha a nenabízí mi to kraje, však jsem taky klikal vedle. No, tohle už je správně, pojďme na to. Jsme u železnice. To se může hodit, to je dobrá nápověda. Ulice Vrážská, Radotín. Ten je tady. Jedna z mála částí Prahy, jejich umístění znám. Tady je dokonce i ta železnice. Takže já hledám ulici Vrážskou, to je tato hrozně dlouhá. Tady byl most,
který jsme podjeli. Kolik je tam mostů, které se podjíždějí? No moc ne. To znamená, byla tam ulice Prvomájová. Byla. Super. Takže jsme tady. Výborně. Praha 16. No to by šlo. To je lepší tempo, ale tohle teda... To si myslím, že bude zase nějaká lahůdka. Dobře, tudy určitě ne. To bude nějaká hodně okrajová část Prahy. Ale tak nemůže to být pořád Praha 1, to už jsme dneska jednou měli. Tak co, dostaneme se na nějakou normální silnici. Dobrý, tohle už je v celku normální. Budou tady mít... Ne, už jsem si myslel, že to budou koleje, ale... Žalanského Řepy. Můžeme to zkusit. Řepy jsou na západě Prahy. Tady. A ulice Žalanského, ta je tady. Kdybych já zjistil, jakou silnici křižuju, Severínovu ulici. Jo, Severínova, to je přímo tady. Je to jednosměrka? Je to jednosměrka. Dobrý. Praha 17. Třetí hra... Třetí kolo a já si myslím, že tady jsme u Malostranského náměstí. Jo, tam už je vidět kostel. Dobře, takže snad to najdu. To by snad nemuselo být až tak těžký. To znamená, já si myslím, že jsme tady. Křižovatka Zámecká Nerudova. Mám ten dojem. Protože tady je tohle. Jo, to bude ono. Praha 1. Zrovna jsem jí v minulém kole přivolal. Když jsem o ní mluvil. Tak ale tohle není Praha 1. To poznám. Dost frekventovaná silnice. Možná to bude některá z radiál, jako je třeba tadyhle ta Českobrodská, nebo něco takového. Třeba už tady někde dál, v Běchovicích třeba. Mají tady Eurohill. Veterinární klinika Lidického Uhříněves. Uhříněves. Já se zkusím mrknout, jestli dokážu najít Uhříněves, ale docela o tom pochybuju. A tady je Uhříněves. A ulice Lidického, to je tady. A myslím si, že tohle bude ulice Přátelství, to po čem jsme jeli. Je tady ta čerpací stanice, takže všechno v pořádku. Praha 22. No a my jdeme do úplně posledního kola dneska. Si tenisové kurty tam mají. Tak jsme na hlavní a ulice u Vysočanského pivovaru. Vysočany, Praha 9. A tohle je ulice Frejova.
Vysočany. Zkusíme to. Pokud se nepletu, tak Vysočany, to je čtvrť, kde je O2 Arena. Tady. A já potřebuju Frejovu. Otázka je, co jsou ještě Vysočany? Už je Hloubětín. Mám pocit, že tohle není úplně správná lokalita, kde se pohybuju. Musíme se po té Frejově vydat někam dál. Třeba tady bude něco, co mi bude povědomé. Směr Prosek. Stanice metra Vysočanská. To je Kolbenová. Fénix. To bude asi nákupní centrum. A směr na Prosek. Frejova, tady je. To znamená, že tady byl ten pivovar a my teď jedeme sem. A to znamená, že my se dostaneme na tuhle křižovatku šílenou. Zkusíme to dát přímo na koleje. Měli bychom být tady. Praha 9, okres Praha. Já jsem tu Frejovu neviděl. Já jsem to tam pořád projížděl. A až jsem se asi nepodíval, nebo nevím, jak jinak si to vysvětlit. Každopádně máme hotovo. Zatímco první hra trvala nějakých 14 minut, tak teď jsem to stihl rychleji, asi za nějakých 8 minut. No tak jo, já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. A jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru, aby byla opravdu jistota, že vás systém skutečně upozorní na každé nově nahrané video, tak ještě můžete zakliknout zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.